Včerejší sánce přinesla další míny růst akciových indexů, díky němuž se americký S&P 500 opět o něco přiblížil důležité rezistenci na úrovni historického maxima. Nálad na trzích zatím zůstává pozitivní, k čemuž výrazně přispívá hlavně nízká úroveň rizikových přirážek. Ta zatím výrazně neroste ani navzdory četným politickým rizikům, které na trzích stále existují a kterým dál dominuje hlavně další zhoršení obchodních vztahů mezi USA a Čínou. Na divizovém trhu zůstává pod tlakem americký dolar, který tak už kompletně zlikvidoval své zisky z první poloviny měsíce. Přispěli k tomu hlavně komentáře amerického prezidenta na adresu americké centrální banky, které ale fundamentální situaci na dolaru nijak výrazně nemění. Dnes čekáme hlavně na zveřejnění zápisu z minulého zasedání americké centrální banky a na jeho dopad na americký dolar. Trh přitom od čeká jasný signál, že už na zářivém zasedání opět zvýší úrokové sazby.